Když na výlet, tak s aplikací Mapy.cz, třeba do Krištofova údolí nedaleko Liberce. Projdete se tu mezi roubenkami, prohlédnete si jediný vesnický orloj u nás nebo unikátní dřevěný kostel svatého Krištofa. A když nevíte kam dál, aplikace Mapy.cz vám ukáže zajímavá místa v okolí, jako Novinský viadukt. A tento víkend v Krištofově údolí potkáte i nás. www.mapy.cz